Jsem ráda, že jste si našli čas a sledujete právě nás u VIP zpráv. Dobrý večer. Jako jediní jsme se dostali na zkoušku luxusních šatů z nejdrahších francouzských butiků. Už zítra totiž proběhne v Praze v Paláci na Žofíně gala večer jednoho z vyhlášených kadeřnických salonů. Můžeme se pochlubit, že pořady naší televize jsou suverénně nejvyhledávanější na internetu. Největší vyhledávač Google každoročně monitoruje, jaké pořady, seriály, slova nebo celebrity se umisťují v top desítce. A my jsme obsadili kompletní stupně vítězů. Tak. V oranžerii Sichrovského zámku, tedy v místech, kde se natáčela například pohádka Kočičí princ nebo Nejkrásnější hádanka, jsme zastihli kreslíře, humoristu, sáňkaře a nově i herce Petra Urbana. I když byl hostem Čaje opáté, zůstal věrný zlatavému moku a nad sklenicí piva nám mimo jiné prozradil, co mu pod stromečkem vždy udělá největší radost. Jako každý rok si zapálíme adventní svíce, aby měli hasiči co dělat. Takhle mě vidíte, pane Urbane, teda vy jste mi dal, ale moc děkuju, nápad se cení. A teď se pojďme věnovat dětem. Děti ze základních a mateřských škol Prahy 4 vyrobili vánoční ozdoby a rozhodli se, že je budou sami prodávat. A to vše za podpory našich moderátorů. A to už je pro dnešek vše. Za VIP zprávy se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se můžete těšit na čerta. Krásný večer.